Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videu si popovídáme o zítřejším peči, protože zítra nám VG přidá úplně novou linii japonských heaven a taky revorknutý battle pass. Jdeme se na to podívat. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Jak jsem říkal, v tomto videjku se podíváme na všechno, co přinese zítřejší peč. No takhle, ne úplně všechno, ale popovídáme si hlavně o těch tancích a o tom novém Battle Passu. Jak už jsem říkal na začátku, uh, bude se jednat o úplně novou linii japonských těžkých tanků, a bude to zase něco novýho, mám takový nepříjemný trošičku pocit, že ty high zase zase to, jako totálně tu hru rozbijou. Ta osmička vypadá statisticky a jenom podle toho konceptu a velmi, velmi silně, devítka jak by smet a desítka. Sice dostala oproti testu, kde byla fakt neskutečně OP, fakt jako hrozně. Dostala uh, znační nerfy, dostala nerfy myslím pohyblivosti, dostala nerfy reloadu, dostala nerfy trošku arm, nebo ty já si teď nejsem úplně jistý. Každopádně ten tank, jak zítra přijde do hry, bude pravděpodobně velmi, velmi silný. A tady na Discordu, na našem Xero Discordu, odkaz je tak v popisu, tak určitě se připojte. Sekce novinky, tak tady máme pravidelně aktualizované všechny novinky a v tomhle videu si teda, jak jsem říkal, řekneme všechno o těch tancích. Já bych ale úplně na začátek uh, začal novým Battle Passem, který, uh, hele, tady už máme novinku dokonce. Takže si to ještě předtím, než si popovídám o Battle Passu, tak si to rychle projedeme, můžeme kouknout i na videjko, ale když na tě tak přemýšlím, tak nevím, jestli by to nevadilo a já si myslím, že bude stačit, když si, když si, prolítneme, když si prolítneme takhle ty novinky. Takže, co nám přinese patch 8.10? Tady tu legendárku na typa 59, která šla z z toho platického eventu s tím hentai pozadím. Legendárku na LT, ta půjde normálně koupit za goldy. Legendárka na Rojimpancera, na Učko a na Steyr Waffenträgera. Dostaneme i několik nových legendárek, lomeno attachmentů. Winpeaks, to je legendárka na AMX 30. Já tu mám dokonce i takový detailnější obrázky nevím, asi se nějaký dítě vývojáře malovalo a prostě ten vývojář měl narozeniny, tak mu chtěli udělat radost tím, že dají kresbu jeho dítěte na tank, nevím, na jeho oblíbený tank, fakt nevím, nevím, co to, to má znamenat. Je, je to gerbič totálně, nevím, takhle mají vypadat tanky, nevím, to je můj subjektivní názor, asi nejsem fanoušek takhle pomalovaných. Nebo takhle, ty tanky ať jsou klidně pomalované, ale prostě je tohleto. Uh, další legendárka, bude na OPVZ to po několika letech, tady budeme mít legendárku na OPVZ, to bude takhle zelená, tady bude mít nějaký parušky. Upřímně se mi nelíbí, ale já s tím bohužel nic neudělám. No a poslední legendárka, Lomeno Attachment, je na, to je nádher, na K9 jedničku, K9 jednička bude vypadat následovně, bude mít, bude mít na vaně, jakoby prostě skin, takže já si myslím, že tady to není úplně dobře, protože kamufláže a attachmenty by neměly skrývat weak spoty, si myslím, jestli rozumíte. Každopádně káčku bude vypadat jako, nějakej, jako nějaký, auto z Mad Maxe, jenom tohle se mi upřímně hodně líbí. Tady to, já vím, že se to trošičku jako rozpovede s tím, co jsem říkal tady, ale nevím, nějakým způsobem se mi tady to hodí k tanku víc, než nějaký tady, nevím, leprikon na fakt nevím, co to je. Uh, škoda, že nemám káčku na jarískovi, doufám, že bude brzo k dispozici, ale tohle na no, tady ten skin se opravdu těším. Uh, tři tanky dostanou PBR, uh, tech 3 jedničková evropská sranda, ten, ten Vickers, ten finský, no a potom prase a grill dostanou uh, PBR model což je něco, jako na co asi hodně lidí čekalo, minimálně u toho grilla. To znamená, že pokud uh, máte rádi německý TDčka, tak od zítra budou tak jako tisíckrát hezčí. A já si myslím, že to prase by mohlo vypadat s tím, jaký má attachmenty a kamo fakt jako pěkně. Takže to je zajímavá věc. No a teďka už se asi můžeme vrhnout uh, na představení nebo na popovídání se o tom novém Battle Passu. Zásadní změna je, že se nedílka dílka Battle Passu zkrátí o 20 stagí. To znamená, ten Battle Pass bude mít 60 stagí, nikoli v 80. Uh, ten reworknutý systém bude spočívat v tom, že v záložce, toho, jak když se rozklidnete mise, předpokládám, protože tohle jsou personální, tohle klanový mise, v záložce mise budete mít takhle novou sekci. Uh, ten Battle Pass, nebo plní toho Battle Passu, bude rozdělený do čtyř týdnů, každý týden jeden, že jo? Vždycky uh, Battle Passová operace trvá měsíc. A máte tady... Jednotlivý, jednotlivý mise. Ty mise jsou rozdělené do jednotlivých stagí, jako Tady vidíte tři stage. Každá ta mise taky je taky rozdělená do tří částí mise, kterou musíte splnit. Tady příklad. Musíte, musíte získat 3,5 tisíce na první, 11 tisíc na druhé a 26 tisíc expu na třetí, na třetí stage mise. Každá tady ta splněná stage, tady ta oranžová je jedna úroveň v Battle Passu. A uh, takže by to mělo vycházet tak, že pokud splníte všechny ty mise, spl splníte celý Battle Pass a pak vám ještě zbydou nějaký, nějaký uh, prostě něco navíc a za to pravděpodobně budou na konci Battle Passu ty bedničky, uh, ze kterých padá face, jako tomu bylo doteď. Uh, mně se to mě upřímně velmi líbí, tady to je hodně zajímavý. Poprvé v Blitzu vidíme takovýhle styl misí, uh, stylem odehrajte XY bitev s tankem daného národa. Já si myslím, že to je mnohem lepší mise, než zničte dvakrát pásy nepřátel, nebo, nebo spodněte dva tanky, jo? To jsou takový prostě, tadyhle reálně fakt musíte se trošku snažit, chce to, chce to nějak jako, bude vás to třeba i motivovat hrát tanky, které byste normálně nevytáhli, což je přesně můj případ. A uh, samozřejmě pokud třeba dostanete nějakou takovouhle misi a nebudete mít třeba, nedej bože, Tank Evropského národa, je příklad, jo, ty mise se budou obměňovat, ne že tam budou tady ty mise. Tak pokud si koupíte prémiovou licenci, což je klasicky prostě prémiový Battle Pass, tak uh, budete moci replay snout jednu misi, uh, budete mít přístup uh, k misím na následující jeden týden, a kdyby se vám stalo, že byste nestihl třeba v prvním týdnu dodělat nějakou misi, tak s tou prémiovou licencí, to můžete dodělávat jakoby zpětně. Že příklad, pokud budete ve třetím týdnu, tak ve třetím týdnu můžete simultánně třeba plnit ještě nějakých chybějící měsíc z druhého nebo prvního týdnu. Chápem? Já si myslím, že tady to je fakt hezká změna. Uh, vidím, tam, vidím, tam, inspiraci v PC vodku, ne formou toho Battle Passu, ale v těch misích. A fakt jsem velký fanoušek tady té změny a dávám VGčku jako v mála věcech upřímně palec nahoru za tady, ten, uh, za tady tu předělávku. Uh, první Battle Passový tank bude, bude uh, Jackson nebo Volver tohle Wolverine, Tohle je Wolverin, to není Jackson. Tohle je Wolverin. Uh, ten tady konec konců taky mám někde uh, ukázaný. Takhle bude vypadat ten uh, defaultní model. Takhle s Battle Passovou legendárkou. Francouzská vlajka. Vypadá ten tak pěkně, bude samozřejmě v PBR. Takže to je taková jenom zajímavá věc. Dobrý, takže tohle to by byl Battle Pass. A teďka se můžeme jít podívat na ty japonské tanky. Uh, mám tady hezky takhle otevřenou, otevřený obrázky, Discord se sem na uh, druhou obrazovku a jdeme na to. Tato japonská linie bude začínat na týru 5, což je, což beru jako fajn věc, protože hodně liní v poslední době začínalo třeba prostě na osmičce, na sedmičce. Jako, nejsem hráč low -tieru, ale věřím tomu, že jako nový low jsou asi fajn pro... Je určitou kategorii hráčů. Uh, pět, uh, pětková hvina na uh, a vypadá, vy, vypadá takhle. Uh, přesnější parametry. Mohl bych, vám, mohl bych vám to tady číst, ale myslím si, že prostě to je zbytečný, byli bychom tady zbytečně dlouho. Pokud chcete uh, si přečíst statistiky toho každého toho tanku, který vám tady ukážu, tak opět ještě jednou na Discordu na diskot v popisu, sekce novinky a tady si to můžete přečíst. Je to, je to, tady úplně každá jedna statistika i stokového, i topového motoru, motoru, u každého toho tanku z linie. Takže pokud si chcete nastudat staty a být na zítra připravený, ať víte, kolik má týr 6 alfu a kolik týr 5 pene a kolik týr 7 pene na H, tak tady si to můžete, a, můžete přečíst. Tím pádem já to asi takhle chodím a jenom projedeme ty tanky vizuálně, protože pětka, tady to pravděpodobně budou weak spoty, Pěkný úhel tady, pravděpodobně to bude schopný něco sidescrapovat, ale je to pětka a pětky prostě nás v povětšině moc nezajímají, takže jdeme dál. Junu, uh, já miluji ty japonský názvy. Uh, vizuálně tank, myslím si, že nevypadá úplně nejhůř, vypadá to fakt jako tank. Opět statistiky si můžete přečíst na Discordu. Uh, já jenom tady v rychlosti kouknu na alfu, protože u té šestky to začíná být zajímavý uh, 200, 220 alfa, 145 pene, nějakých 7,5 sekundy reload, uh, slušný armor na věži, 7 stupňů gun deprese. Ten tank by nemusel být asi úplně špatný opět. Je to šestka, má máte to dobře pen za pár bitev, jdeme dál. Joto, ne Juto, pardon, Juto. Uh, nápadně se podobá Čirině, doufám, že to nebude mít armor jako Čirina, to by potom malinko postrádalo jako význam heavy tanku, a opět vidíme tady nějaký Space Armor uh, kolem věže, tady prostě lešení kolem věže. To znamená, že Space Armor pravděpodobně, pokud se takhle nějak natočíte věží, tak tady ten turečík bude schopný něco bouncenout, heaty to bude schopný požírat. Vidím tady Space Armor i na boku, vidím tady hodina uhlovaný vrchní plát, hodina uhlovaný spodní plát. Uh, to nevypadá úplně úplně nejhůř. Uh, 310, alfa. Uh, 310 Alfa při přiskorojí nějaký 10 sekund reload opět 7 stupňů gun deprese. ty deprese jsou asi v pohodě, ale upřímně jsem čekal víc, upřímně jsem čekal tak 8-9, přece jen Japonci jsou známí tím, nebo v té hře aspoň, tanká, že japonský tanky mají výbornou gun depresi, metka kolem 10 stupňů zpravidla. a, ale to, to nevadí 7 stupňů úplně v pohodě hratelných. Asi zajímavý tank, asi na něm nevidím, ale nějak nic ultra jako zajímavého, takže jdeme dál. Osmička Čise. Uh, tady ten tank vypadá snad ještě víc jako Čirina. Vidíme tady, nebo takhle, nevidíme tady žádný Space Armor, vidíme tady uh, obrovský krabicoidní boky, obrovskou krabicoidní uh, prdel, hodně krabicoidní věž, ale velmi zajímavý Armor profil zepředu. Tadyhle v obrovský úhel, tadyhle vlastně dvojtej úhel, já nevím, jak to vysvětlit, ale uh, tenhle tank bude na vrchní plát velmi těžko probitelný. To stejný platí o věži, protože ten mantlet je docela velký a jako toho prostoru vedle toho děla není za stolik. A nějaký rychlý teda podrobnosti ohledně tohleto tanku. To povídělo opět 310 alfa, reload 8,5 sekundy ve stoku, opět 7 stupňů gun deprese. A Úplně jsem zapomněl zmínit pohyblivosti tady u těch tanků, ale ta osmička má 35 maximálku, což není Vůbec moc, 35, 35 uh, není jako moc, ty tanky nebudou asi nějak jako ultra rychlíci, když ještě zpětně kouknu na tu sedmičku, tak ta sedmička má 40 maximálku, ok, takže tohle má 40 maximálku, tohle 35, ta osmička bude asi docela plečkins, ale to dělo by nemuselo být asi v zásadě tak špatný a ten pancíř je fakt pěkný, uh, tady je 180 na věži, takže to by mohlo být docela zajímavý ale trošičku jsem skeptický ohledně té pohlednosti heavy na 35 maximálkou. To je pomalej tank. Uh, možná s tím ještě udělají třeba docela dost, uh, jak se mu říká, odpory terénu, ale uvidíme, no, uvidíme, uvidíme. Ohledně té osmičky jsem zatím asi docela skeptický. Devítka. A tady už vidíme, že od uh, té devítky se ty tanky začínají ta trošičku podoba takový Ta desítka je fakt jako vizuálně podobná Estébákovi. Uh, devítka, Type 68 a uh, tady to už začne být uh, konečně jako nějaký zajímavý. 400 alfa, uh, 7 stupňů Gendeprese, opět uh, docela slušný armor. Tady podíváme na ten armor, 127 na věži, 127 na věži. Já teda, když jsem viděl screeny, tak mi to přišlo, že to má nominálně víc než 127. Oni reálně asi budou docela dost dělat úhly. Tady nechci dělat ještě závěry, přece ty tanky jsme asi ještě nemohli osahat. Já tady jenom se snažím nějakým způsobem ze statistik odhadnout, jaký, tady, jaký ty tanky budou. Na no to je prosím třeba myslet. Samozřejmě od zítra každý den si vydáme jedno videjko na nový japonský tanky. To znamená, že do konce tady toho týdne vypustíme středu strašných strojů a Možná hashtag shop, i když shop bych mohl udělat, ale pravděpodobně z strašných studiů nahradíme nějakou, nějakou, nějakým streamem právě z nový linie, Takže zítra se těším na stream a od zítra na videjka. Uh, co se týče pohyblivosti, ještě tady ty devítky, uh, jsem se trošičku zakecal, omlouvám se. Tak, stokový motor, topový motor, uh, 40 maximálka, docela dobrý power to weight ratio, uh, asi OK, asi to bude hratelný, ale... Uh, je třeba si počkat na zítřek. A desítka, typ 71, uh, to jsou statistiky už tady klasicky na Blitzhangáru. Já když ten tank v rychlosti, když ten tank v rychlosti uh, v, vybavím, tak jak by ho, jak by ho hrál já, tak uh, tady můžeme nějak v rychlosti projet staty. Uh, jako vy ty staty vidíte v podstatě. <laughs> Spíš co je na té desíce, uh, jako nejzajímavější, tak je armor. Že ten tank má totálně nesmyslný armor. Vidíte, že takhle ten tank fakt už vypadá jako STB, že se to tomu STB opravdu reálně podobá. I ta věž, i tak celkově vizuálem toho, uh, toho, podvozku. No ale ten armor na věž je tady v těle těch místech absolutně neprobitelná. Kopule, kopule má velmi silný armor. Velmi silný armor. Uh, vy máte nepletuli se nějakých. Oni to se nerfovali, ale 8 stupňů deprese, nechci chci kecat. Každopádně pokud se uklidíte prostě do hull downu a třeba ještě zvedáte takhle, pokud, pokud budete takhle píkovat v hull a pak takhle zvednete věž a dělo, tak jste neprobiteln do věže. Vrchní plát přes 300 mm. Tady ta část vypadá to na tom tanku reálně jako weak jako spot, protože to je taková rovná ploška, ale není. Reálně, reálně není. A jakmile se vám to sveze sem takhle dolů, tak to je bohužel jako autobounce. Vana taky, obrovský úhel, to znamená, že Uh, můžete úplně krásně bejtit rány, vy můžete fakt takhle píknout před enemy tanky půlkou předku a nikdo vás nikam neprobě. Poky, uh, je tam velmi dobrý armor, 127 plus space armor, takže pokud prostě sidecrapujete. jo, prostě ten, ten armor, koukejte, jak můžete přeúhlovat, koukejte, jak můžete strašně přeúhlovat a furt to je 350 plus armor. Tenhle tank bude totální nesmysl, já doufám, že ty nerfy, který VG tady tomu tanku dali, budou dostačující. A upřímně se na ten tank nemůžu dočkat, dokud na tu linii. Ta desítka bude zase něco nového. A bude to hlavně pohyblivá hevina s relativně dobrým dělem, uh, dobrou gun depresí a celkově jako vlastnostma, který mě playstylu tanku vyhovují. Takže to bude zajímavý. OK, to by bylo, myslím, všechno, pokud se nepletu ze zítřejšího peče. Já tady ještě v rychlosti prolítnu, jestli tady něco není. Jinak, pokud by vás někdo zajímal, kolik budete potřebovat expu nebo free check na tu desítku, na tu desítku jako takovou, pokud budete zkoumat jenom potřební moduly, tak 792 600 expu. Pokud chcete každý tank do fullu, tak celá linie 934 tisíc expu, takže si připravte. 800 nebo milion fríček záleží na tom, jakých tanky chcete hrát. Předpokládám, že je nechcete hrát stokový. Takže tak. Dobrý, uh, to by bylo k zítřejšímu peči. Já teda ještě jednou připomínám, že zítra, hnedka, jakmile dropne peč, tak já se pokusím uh, pustit stream. Zahrajeme si nový japonský tanky od pětky až po desítku. A potom každý další den si vydáme uh, jednu videorecenzi recenzi s nějakýma. Uh, replayema nebo prostě bitvama, kde si ukážeme ještě nějaký additional gameplay, takže teďka budeme mít update day, tier 5, 6, update day, tier 5, 6, 7, 8, 9, 10, budeme mít na 7 dní content s japonskýma tanka od příští středy, teda od této středy do příští středy. Takže se máte rozhodně na co těšit. Tak jo, já vám děkuji, že jste koukli tady to videjko. Uh, budu moc rád, když mi dolů do komentářů napíšete, co vám přijde nejzajímavější, na tomhle peči, na co se nejvíc těšíte a jaký máte třeba názor na ty japonské tanky podle statistik nebo podle screenu, který jsem vám dneska ukázal. A já se na vás budu těšit teda zítra, kdy rozjedeme na streamu bomby jako prase s těmhle Japoncema. Tak jo, díky moc, mějte se moc pěkně a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.